Dneska to bude záživný, čet. Dneska jsme proti bouchání beden. To už jsme jednou dokázali porazit, ale víme, jak to je. Víme, jak to je. No a dneska máme souboj, který je společně s Amusnetem. To znamená, že dneska si zahrajeme i něco, co já moc neznám a těším se na to. Jsem zvědavej, jaký to bude. Tak hodně štěstí, chlape, a za 10 minut. Multiraflík. Máte spuštěný multirafl, četíku, takže vykřičník join a zúčastníte se. Máme tady raflíček o 1000 žetonů, takže určitě příjemný. Za žetony si pak v shopu můžete nakoupit odměny. Takže určitě doporučuji. Hele, krásných 28x. Hele, kočičky vypadají, že jakoby, že se jim chce docela. Krásu, tak teďko tu Cat Family normálně potřebuju, nutně. A za těch 10 korun je to taková prostě to, no. To je taková pohodička. To nic nejde, takzvaně. Suchej tam, au, mokrý ven, spoko, loko. Hele, 338, krásných 33x, to je hodně příjemný. A znova to vypadá, že to je nějaký nabušený. Jako kočičky jedou docela bomby, měli bychom si to pamatovat. Kočky vypadají, že jsou nakrmený. 127, krásných 7500. Koukejte na to, ale pořád se něco děje, pořád to tady cinká, pořád to tady řve. Ale 7200, on má 6600, takže máme krásných 600 korun jakoby to, náskok, to je příjemný. Ale už to řve zase. Full line na káček je za kolik? A 55 korun, to je dobrý. Tak, 7000 máme, krásných rovných, 7000. A máme 20.08, tak tady ještě ty 2 minutky budem. A pak půjdeme na Book of Magic, to mám tady napsaný jako další hru. Chtěl bych tam jít aspoň s tou 7, no, to by bylo příjemný. Že bychom těch prvních 10 minut přežili tak jako na 0. 20:10, takže zvedáme na 20. Je to tak? Vedení, takže... Jo, a tak to je teďkon takový jako... O nic nejde, to je úplně jako... Ano, to je takový pokecat, počilovat. To přijde tak těch 40 korun začíná, no i když těch 30 už začíná kousat, no. Je tady nějaký bonus? Jo, skater je tady, 3 skatery potřebujeme, OK. Hele. Aj... Pojď. Jako nějaký bonus by se mi líbilo, kdybychom dostali, no. Nebudu nic nalhávat. Líbilo by se mi to. Hele, už má o 600 korun víc? No nic, ale... Musíme jít pryč. Tohle žere. OK, pojďme, skater. Je tam. No konečně. Máme bonus. Bonus za 20. 12 roztočení zdarma. Super. Pojď. Ty krávo, ty valdy na tom začátku byly už takový nadějný. Pecka, milion. Chtělo by to, no. A nevypadá to teda, že to je nějaký... Ty krávo. Tolik wildů a nic z toho. A nic z toho. Co to je? Ženská. Pome, tohle musí být dost, ne už. Ty krávo, škoda, že to nebylo až do konce. To by byla jízda. OK, 510 korun, hele, co si jako budeme, no. Mohlo to být lepší, ale aspoň nás to hodilo trošku back. Jsme back takzvaně. Back ve hře. Hele, lodě nám přišly, to je za 20, jo. Hele. Už jsem tam jakoby viděl ty valdy, jak se tam skládají tak, aby to dávalo smysl na nějakou pěknou výhru. A ono nic. Tak, kam jdeme teď? Richward, tady mám napsáno ještě, 30. A jdeme. Zvedáme, je to tak? Hele, a první ta a 540 korun? To je ale velmi příjemné. Mohlo by nám to hodit ty 3 skatery, ještě tady třeba. Zatím to vypadá zajímavě. Zatím to vypadá, že nás to drží tak pořád na stejno. To nemám úplně moc rád, radši jsem, když jsem trošičku v klidu, když jdu do toho souboje za 200 s trošku jakoby větším náskokem. Kolik mi dá tady zlatý cihly? 42, OK. A lékaře vyhodili. Tyba nevím, jestli lékař mohl za to, že... A pome, prosím. Aj, ty špiňáků. Kámo, další 2, jo. Už konečně trenéra off, jo, tak jako to už, myslím, bylo z povinnosti, jako po těch kámo. A to už jako, yes! Pome. Jdeme na to, chat. 15 zatočení, ty krávo. Tak to je hodně velká jízda. Co? Co to vymýšlelo, kámo? Co to tam jako točilo? Milion podrhý? Pojď, dej nám ještě další spiny navíc. A je škoda.
Jaká hudba. Oni asi stačí 2 skitry na to, aby nám to dalo další jako ten. Aby nám to dalo další točky. Mně přijde, protože stačí, aby tam byl jeden skitr a už to bejtí. No, já jsem se taky divil, no, docente, že to drželi tak dlouho, upřímně. Pojď. Dej nám. Aj. Wild se ženskou, 2 wildy. Kolik to dá? Docela to letí. 910. Pojď, poslední točka, ještě nám něco dej. Aj. 910, to je pěkný. Takže jsem se vařit s AI, small win, no win, sbírá síly, chystá se na mega hit. Chtěl jsem, ať mi pošle copypastu, aha, tak to se nepovedlo moc. Hele, pome. Kámo, kdyby to dalo další bonus, tak to bejt, vole, bouchačem, tak se normálně, vole, tak normálně nevím, co udělalo. Jak oni i tyhle ty jsou prostě příjemný, jo, protože prostě pořád je, hele, je to 100, víš co, je to 100. Jo, koukej, hele, pořád se něco děje, jo. Pořád se něco děje a to není prostě, to není špatný, jako jo. OK, tohle by mohlo být docela dost, ne? Tohle je příjemný, no. Tohle prostě v base game je chytnout, je příjemný. Je to prostě těžký. Hele, pome. Pojď nám dát ještě jeden bonus. I když jako on nám dal docela hodně velký výhry. Já přemýšlím, že už půjdu pryč. Já se bojím, že teď už to začne žrát. Obrovský náklady. Ty krávo, to je kolik jako? To je kolik... Co? Škoda, že tam není nějaký wild nebo něco. 100, jo? Ty krávo. Jak se to tam poskládalo? Máme 6,5. Bouchač má 3,4. A je 20,30. Čau. Jdeme na točky za 40. No. Počkej mi chvilku, protože já vůbec nevím, kam jít. A už vím. Tak jo, tak good luck. Taky, čauko. Budeme ten dice and roll, hele. 3 kostky a jsme vysmátý. A tohle nemám rád, vždycky, když takhle dlouho máte všechno dead. A kostky? 7. Kolik to je? Kolik to je? Kolik to je? Dojda! 2140! Kámo, jak se to tam roztáhlo? Let's go! Ty krávo, no tak to bylo nádherný. Krásný 7 přišly. Pojď na to Lucky, jakože... Už nám dalo max win, jo? Tak počkej, 6400 a jdeme. Podle mě se na tyhle právě má chodit za malou sázku, spíš než za velkou, si myslím upřímně. Ale, hole. To jsou tam? Jsou tam 3 lístky, tak kolik to udělá? Ale jsou na konci, no, tak jako blbě, spojený s jedním symbolem. Škoda, ta 7 tam nebyla místo těch pomíků, no. 530, hele, jako lepší než nic. Ale bouchač má 300 korun. Tak snad už ho to nenasype. Vypadá to nadějně, chat. Vypadá to nadějně, ale nezakřiknout. I 200 můžou zachránit. Možná se ani dostanou na 200 korunový sázky. Chat. Hotovo. Vystaráno, 5288. Co to má znamenat, pane? No, 2-0. Co to má znamenat, pane, tohle sto? Bohužel, mrzí mě to, nedostal jsem se ani na... dostal jsem se na sázku za pade, zkusil jsem pár toček. Jo, takhle. Jo, chápu, no. Chápu. Nepomohlo to a mrzí mě, že jsme se nedostali na ty 2 kila, no. To mě taky mrzí, to jsem čekal, že to zvládnem na ty 2 kila, ale to se nedá nic dělat, no, prostě. Ještě musíš trénovat. Ne, hele. Tak gratuluju, každopádně gratuluju. Díky moc. Byl to pěkný souboj. No já tady mám furt smlouvu, já nevím proč, ale já tady mám ty vole, furt smlouvu. Upřímnej, rovnej, hele neboj se, ono to přijde. Já když jsem začínal s Granvinem, tak jsem taky měl smůlu, vypadnul jsem hned na začátku, nebo předposlední jsem byl možná, nevím. A teď jsem první v tabulce, hele, ono to přijde, on tvůj čas přijde a pak se budeš smát stejně, neboj se. Tak doufám, že jednou to bude 2-1. Jo, určitě bude, neboj se.